posluchače vítá, doufám, že už jsme tady všichni. Vítám vás na dnešním loučení se školáky. Takže úplně dřív naše předškoláky pozvala se k nám. Ještě jednou dobrý den, všechny vás tady vítám. Dnes se děti loučí se školkou a my si dnešním vystoupení připomeneme, jak společně prošli všemi třídami. Od kytiček přes sluníčka, motýlky a nakonec rybičky, kde nastal čas se školkou rozloučit a vydat se na další etapu života, a to je škola. Všichni si určitě vzpomenete, když jste svoji malou holčičku nebo chlapečka vedli poprvé do školky s bušícím srdcem a se slzičkou v oku. A teď už dávám slovo dětem. Přivítám maminku, tatínka, dědečka a babičku. Vítáme vás!
Děti přišly poprvé do školky a s novými kamarády se sešly ve třídě kytiček. Se slzičkami v očích se s nimi loučili v první třídě. Yeah.
Děti si za celý školní rok užili spoustu zábavy a krásných dní. A po prázdninách se znovu s úsměvem na tváři sešli se svými kamarády ve druhé třídě ve sluníčkách. Yeah.
se tady brečí. Společným tanečkem.
Please, my name.
Už je to tu, uteklo to. Už je to tu, uteklo to. Velké děti už nás jsou. V rybičkách se připravíme na budoucí život. Se školkou se loučit bude. Za chvíli to nastane. Zaspíváme, zamáváme. Šerku každý dostane. Ale abychom jenom nesmutnili, užijeme si ještě pořádného tancování a jak zvládnou děvčata rozcvičku. Kluci se školkou rozloučí básničkou, slunce vyšlo, musí mít. Slunce vyšlo, musí mít, ať je všechno, jak má být. Teď záleží hlavně na mě, však už nejsem maličký. Budu tátovi a mámě nosit domů jedničky. A děvčata se rozloučí básničkou. Voláme vás, kamarádi. Voláme vás, kamarádi, měli jsme se všichni rádi. Ve školičce naší byle, strávili jsme krásné chvíle. A ten čas tak rychle letí, už jsme vážně velké děti. V rybičkách jsme také slavili poslední narozeniny. A jak si je každý užil, vám ty děti zaspívají. Pro všechny děti, které mají narozeniny, zpívá naši narozeninovou písničku.
Všechno už se děti ve školce naučili a to vám řeknou v básničce, kde je vpravo a kde vlevo. Máme tady taky spoustu kroků sportovců a jak jsou na tom s pohybem a teď před tebou. Yeah.
čas a můžeme přistoupit ke slavnostnímu žertování. Děti jsme se ptali na 4 otázky. První byla, s kým si ve školce nejvíce hráli, jaké jídlo jim ve školce nejvíce chutnalo, na co se těší do školy a čím chtějí být, až budou velké. A jejich odpovědi se postupně dozvíte při slavnostním šerpování. Andrejka Macháčková. Andrejky nejlepší kamarádka byla Klárka. Nejvíce Andrejce chutnaly buchtičky s krémem. Do školy se těší hlavně na přestávky a až bude velká, chce být paní doktorka. Krištůfek Malá. Kamarád byl fanoušek, ve školce mu nejvíce chutná svíčková, do školy se těší na přestávky a až bude velký, chce být fotbalista. Valinka Kapinusová. Tomáškem, nejoblíbenější jídlo byl donut, do školy se těší na plavání a až bude velká, chce se stát paní učitelkou ve školce. Petříková. Nejvíce mu chutná čočka, do školy se těší na novou paní učitelku a až bude velký, se být policista. Tadeášek Ondráček. Oblíbené jídlo ve školce bylo rohlík s máslem. Do školy se těší, až se naučí psát. A až bude velký, chce být opravářem. Laurinka Jáchymová. Anínka. Nejvíce Laurice chutnaly buchty ve školce. Do školy se těší na nové kamarády a až bude velká, chce pracovat v kanceláři. Kristýnka Salačová. Nejoblíbenější jídlo ve školce byla pizza. Do školy se těší na svačiny a až bude velká, chce pracovat v nemocnici pro zvířátka. Lukášek Nedvědický. Nejvíce Lukáškovi chutnaly knedlíky s jahodami. Do školy se těší, že už nebude muset spínkat po obědě a až bude velký, chce být policista. Nínuška.
těší na nové paní učitelky a až bude velká, chce být mažoretkou. Tomáše Pustina. Jeho oblíbené jídlo byl řízek. Do školy se těší na tělocvik a až bude velký, chce se stát policistou. Míša Bláha. Jeho nejlepším kamarádem byl Lukasek. Nejvíc Míšovi chutnají špagety, do školy se těší na nové kamarády a až bude velký, chce se stát řidičem kamionu. Klárka Kmošková. Kamarádka byla Andrejka. Nejlepší jídlo, které Klárce ve školce chutnalo, byl řízek. Do školy se těší na nové kamarády a až bude velká, chce se stát policistkou. Panoušek Kvátal. Nejvíce mu chutnaly buchty z povidly. Do školy se těší hlavně na pobyt venku a až bude velký, chce být fotbalista. Klárka Dvořáková. Nejvíc Klárce chutnaly ve školce buchty, do školy se těší na nové kamarády a až bude velká, chce se stát učitelkou ve školce. Kubík Mikisek. Jeho nejlepším kamarádem byl Tadeášek. Nejlepší jídlo byly buchtičky s krémem. Do školy se těší na učení a až bude velký, chce být policistou. Aninka Svobodová. Kamarádka byla Laurinka, nejvíce Anice ve školce chutnalo risotto, do školy se těší na výtvarnou výchovu a až bude velká, chce se stát závodnicí. Dominiček Havel. Jeho nejoblíbenější jídlo byla omáčka s těstovinami. Do školy se těší, že se naučí psát a až bude velký, chce být opravářem motorek. Johanka Michalová. Byla Klárka, nejvíce Johance chutnaly donuty, do školy se těší na novou paní učitelku a až bude velká, chce se stát učitelkou ve škole. Jana
Vojtí Dvořák. Vojtík si nejvíc hrál s Filipkem, jeho nejlepší jídlo ve školce byly buchtičky s krémem. Do školy se těší na přestávky a až bude velký, chce být hasičem. Natálka Petrová. Natálka si nejvíc hrála s Veronkou. Její nejlepší jídlo ve školce byly dukátové buchtičky. Do školy se těší na učení a až bude velká, chce se stát doktorkou. Tereska Krausová. Nejvíc které se chutnali ve školce polévky. Do školy se těší na nové kamarády a až bude velká, chce se stát učitelkou. Lukasek Filip. Nejoblíbenější jídlo byl řízek z kaší. Do školy se těší na angličtinu a až bude velký, chce se stát opravářem. Vládí generál. Petříkem, jeho nejoblíbenější jídlo byly polévky. Do školy se těší na učení a až bude velký, chce se stát řidičem kamionu. Veronka Karásková. Byla Kristýnka, nejvíc Veronce chutnala brambororová kaše ve školce. Do školy se těší, že se naučí číst a psát a až bude velká, chce se stát veterinářkou. Jeho nejlepší jídlo byl chlebík s nutelou. Do školy se těší na nové kamarády a až bude velký, chce se stát dřevorubcem. Deniska Chalupová. Denisky nejlepší kamarádka byla Aninka, nejvíce Denice chutnaly brambory ve školce. Do školy se těší na novou paní učitelku a až bude velká, chce být zdravotní sestřička. Ten byl Míša, nejvíce Toníkovi chutnala svíčková. Do školy se těší na obědy a až bude velký, chce být policista. A
nyní už předávám slovo paní ředitelce. Tak děti, já bych vám dneska především chtěla moc poděkovat za to krásné vystoupení. Naučit se tolik básniček, písniček i tanečku, to by asi děti v kytičkách vůbec nezvládly. Takže je vidět, že už do té školy vás můžeme poslat. Vy jste před malou chvíli vzpomínali na to, jaké to bylo, když jste chodili krvítiče, sluníče, motýlku i rybiče. Takže je vidět, že už do té školy vás můžeme poslat. Vy jste před malou chvíli vzpomínali na to, jaké to bylo, když jste chodili krvítiče, sluníče, motýlku i rybiče. Někteří z vás všechny školky neprošli, všechny třídy. Někdo nastoupil později a někdo dokonce některou třídu přeskočil. Ve školce to nevadí, ale teď už na vás bude čekat škola, kde se budete učit číst, psát, počítat. A to už je nějaká práce. A já vám k tomu hlavně přeji, aby se vám ve škole líbilo. Abyste nebyli smutní, když se vám něco nepovede. Abyste tam měli spoustu dobrých kamarádů. Abyste měli bezvadné paní učitelky. A taky trpělivé rodiče. A přeji vám samé dobré známky a žádné poznámky, aby nebyla nějaká ostuda. A náhodou, když by vám po školce bylo trošku smutno, tak cestu do školky znáte, že? Takže se můžete za náma přijít podívat. A budeme moc rádi, když nám třeba donesete ukázat svoje první vysvědčení ze školy. To bychom se moc na to těšili. A než se rozloučím s vámi, rodiči, tak mi ještě dovolte, abych poděkovala paní učitelkám, protože všichni víte, že jsme začínali v rybičkách s jinými paní učitelkami a život to zkrátka přinesl tak, že s jinými paní učitelkami končíme. A já bych jí chtěla poděkovat za to veliké pracovní nasazení, protože naskočit už do rozjetého vlaku není vůbec jednoduché. Teď jsem tady viděla i paní učitelku Vodákovou, jsem moc ráda, že se přišla podívat a moc si toho vážíme a ceníme, že se na své svěřence přišla podívat i teď. A teďka už mi nezbývá nic jiného, než se vlastně jménem všem zaměstnanců rozloučit s vámi, s rodiči. Poděkovat vám za vstřícnou spolupráci a pomoc. Někdy, když se setkávám se svými kolegyněmi, tak slyším dost velké nářky na rodiče a já jsem moc ráda, že takové prostě rodiče tady ve školce u nás nemáme a doufám, že ani nebudou. Že vždycky jsme se dokázali domluvit v pohodě a moc si toho vážím a cením a děkuji vám za to. Tak, to asi by bylo všechno z mé strany. Já bych vám chtěla všem popřát, dětem i dospělým, krásné prázdniny, plné sluníčka, aby jsme si ještě před tou školou všichni odpočali. A aby se vám všem dařilo. Yeah.
já bych teďka chtěla přikvít na všechny naše předškoláky, aby do té školy vykročili správnou nohou, aby se jim dařilo a hlavně, aby byli zdraví. Takže na zdraví. Thank you.
všechno, co máte na lavičce. A teď už je opravdu konec a můžete zasmívat maminkama, tatínkama. Můžu ještě mít slovo já, prosím vás. Za rodiče jsem, nebo jménem rodičů, věřím tomu i druhé třídy, věřím tomu, že mluvím za všechny. Chtěl bych sem poděkovat všem učitelkám, které během těch 4 let připravovali naše děti na budoucí základní školu, která je čeká. Děkujeme vám velice za to, že jsme se o ně stáli, vychovávali je svým způsobem, za to, že jste jim věnovali svůj čas tím víc, protože akce, které jste podávali na naši školky, byly vždycky pro rodiče určitě zážitkem a tu péči a práci, kterou jste měli s našimi dětmi, jsme vždycky určitě udělali s dobrem, že se jim věnujete. Chtěl bych vám poděkovat malou pětinou, nějakou drobností a popřejeme vám, jak je paní Žudelka říkala, ať máte rodiče spolupracující se školkou a žáky, respektive děti, které budou školku na svého velice rádi, tak jak to dělají naši děti. Děkujeme moc. Takže si na ně počkejte.